Super, já děkuji za milý úvod, tady Nině. Doufám, že se slyšíme, já tady trochu bojuju s tím mikrofonem, tak když tak na mě hulákejte. Tak, právní minimum e-shopaře, já děkuji za váš zájem, díky, že jste přišli a pojďme se podívat opravdu na to minimum, co e-shopař v České republice by měl vědět a neměl si nechat ujít. Takže úplně ty základní papíry pro e-shop, které si musíte nachystat, když už máte všechno hotové, máte designy, máte produkty, máte tu kouzelnou skříňku, všechno vám frčí a teďko ty papíry, jo? Nejnudnější část světa, že jo? Tak, tady tohleto je nějaká jako taková soupiska, to, že máte mít obchodní podmínky, reklamační řád, že máte mít vyřešený GDPR v podobě nějakých zásad zpracování osobních údajů, asi nemusím připomínat. Pokud jde o cookies, je dobrý mít pod nějakou podzáložku zásady zpracování cookies, pokud je zpracováváte, a to si myslím, že se týká všech. Informace o elektronické evidenci tržeb, pokud se vás týká, doporučuji mít rovnou na homepage. Potom kompletní identifikace provozovatele e-shopu. Taková úplně malicherná věc, na kterou se často zapomíná. Buď to jste teda osoba, která podniká jako fyzická osoba, pak by neměla vám určitě uniknout to, že by tam měl být opravdu i ta informace o tom, kde jste zapsaný v živnostenském rejstříku. Často se na to zapomíná. Nejčastější forma potom právního nebo podnikání jako právnické osoby u e-shopařů bývá SROčko. Tam vězte, že opravdu zcela malicherně je potřeba mít tu informaci o tom, kde jste zapsaný, u jakého v obchodním rejstříku. Kdo za tu společnost jedná a podobně. Může se to zdát malicherné, může se to zdát jako taková nedůležitá věc, ale opravdu i za toto padají pokuty. Pojďme se podívat na Alzu, to je takový e-shop, od kterého jste jako rádi opisujete, že jo? A ta má dokonce takhle políčko základní informace a když se to prokliknete, tak tam to takhle jako mají. Oni jsou teda akciová společnost, takže samozřejmě tam zákon na ně klade ještě jako větší nároky na zveřejňování informací o takové korporaci, nicméně takováhle forma je úplně za mě v pořádku a doporučuji. Obchodní podmínky, to je úplně ten nejzákladnější papír, který je potřeba mít. Já jsem tuto přednášku vystavila na takovýhle hlášce jednoho člověka, jednoho e-shopaře, kterého jsem potkala minulý týden a ten mi říkal, proč bych měl pro boha asi utrácet za právníka, za nějaké jako nablblé obchodní podmínky, když to je prostě věc, kterou si jako skopíruju od konkurence a pak si jenom překontroluju ty dotyčné ustanovení občanského zákoníku. No ne. A teď já jsem si jako představila všechny ty jako soudce, jak prostě pověsili táláry na hřebík a říkala jsem si, tak tohle je úplně typický český e-shop. To je prostě úplně skvělý. A já na to. Takže. Podívej se, prevence je vždycky jako lepší než akutní zásah. To je jako u zubaře, jo? S právníkem je to jako se zubařem, to je moje základní poučka. Obchodní zákoník fakt neexistuje a přesto ho najdu úplně ve většině obchodních podmínek, které na tom internetu najdu. Za to ale existuje občanský zákoník, existuje zákon na ochranu spotřebitele GDPR a potom asi tak mraky zákonů k jednotlivým produktům, který prodáváte. Jako zejména to je fashion a kosmetika, to je moje úplně nejoblíbenější. No a potom jsou tady taky kontrolní úřady, které i když vy třeba nikomu nic jako nespůsobíte, neublížíte žádnému spotřebiteli, tak oni přijdou a kontrolujou už jenom to, že třeba mu nějakým způsobem ublížit můžete. A teď jak? Jak poznám, že ty moje VOPky nefungují? To vždycky poznám až v tom sporu, jo? V tom sporu. Ten spor může nastat se zákazníkem, který je buď teda spotřebitel, anebo je to podnikatel, jo? To je ohromný rozdíl. Pokud je to spotřebitel, tak se má za to, že on je tou slabší stranou a zákon ho velice chrání. A je potřeba, aby ten podnikatel, což jste vy, e-shopaři, nebo prostě profesionálové v tom vztahu, jste ho furt jako o něčem informovali a poučovali. A pak jsou tady samozřejmě ty úřady. A když s nimi přijdete do sporu, tak to jako si myslím, že tu vaši dokumentaci teprve prověří. Kontrola České obchodní inspekce. Podíváme-li se do jejich výroční zprávy z minulého roku, tak vidíme, že nejvíce opravdu kontrol bylo vlastně provedeno tady v té oblasti ochrany spotřebitele. Zkontrolovali 992 internetových obchodů, to nie je boh ví čo, z toho množství, co tady jako máme. Nicméně v té zprávě se podává, říká,
Prodej na internetu se pro nás pro příští léta stává prioritou. A stává se pro ně prioritou, protože tam je ohromný prostor právě pro jako nekalé praktiky, které můžete na e-shopaři dělat. To číslo 85,9% je to, kolik kontrol skončilo zjištěním pochybení a uložením sankce. Takže už dávno neplatí, že prostě Česká obchodní inspekce chodí pouze prostě po trhovcích a nebo jako někde takhle jako po kamenných prodejnách. Jo? Začíná se to oko zla prostě přesouvat na internet. Co byly ty prostě nejhorší pochybení v roce 2018? Bylo to v podstatě opravdu to neúplné informování spotřebitele. To byly ty nekalé praktiky. Zejména chybělo informace o tom, že existuje nějaké mimosoudní řešení sporu. Zapátrejte v paměti, kdo z vás v obchodních podmínkách má, kdo tam má i ten odkaz na to řešení online. A potom samozřejmě největší problémy působí reklamační proces. Jo, to jsou dvě takové nejhorší varianty. Z těch nekalých praktik, nejhorší věc je, když už teda ty VOPky máte, máte obchodní podmínky, ale neumíte na ně odkazovat, neumíte s nimi pracovat. Je tady prostě bohužel judikatura Evropského soudního dvora, která říká, že obchodní podmínky by měly být tomu spotřebiteli, teď bavíme se o spotřebiteli, vždycky k dispozici jako v nějaké znovu zobrazitelné podobě. Jinými slovy, ty soudci se jako usnesli na tom, že nestačí posílat odkaz e-mailu, kterým potvrzujete objednávku, ale měly by být pravděpodobně v příloze. Nebo prostě by ten způsob můžete vymyslet nějaký jiný, pokud vymyslíte lepší, ale mělo by tam dojít opravdu k tomu, že ten spotřebitel je schopen si třeba za půl roku, za tři čtvrtě nebo za dva, jako kdyby otevřít ty obchodní podmínky, za kterých uzavřel tu onu konkrétní smlouvu, třeba ke kelímku na kafe, který si u vás koupil. Jo? Ten e-mail, kterým potvrzujete tu objednávku a ve kterým jsou potom i ty obchodní podmínky, tak to asi víte, to je taková už jako jasná věc. Je potřeba ho poslat neprodleně po dokončení objednávky a musí tam být ta objednávka celá shrnutá, včetně nějakých tedy poznámek kupujícího. Poučení spotřebitele o mimosoudním řešení sporu. Co to je? Víte všichni, co to je? Jo, že? Takže obvykle to poučení zcela chybí. Nebo je tam třeba jenom jako obraťte se na můj e-mail eshopar@supereshop.cz, jo? A přitom by tam měla být vlastně jako uvedená adresa úřadu, který je odpovědný nebo který je příslušný tady k této věci. Nejčastěji to bývá Česká obchodní inspekce, ale záleží produkt od produktu. Může to být i něco jiného, může to být i nějaký jiný úřad, třeba Státní zemědělská potravinová. Tohleto je adresa, na které najdete to poučení, je tam to vzorové poučení, je tam, jak to má vypadat a jak to máte mít v těch obchodních podmínkách. Vypadá to nějak takhle, měla by tam být opravdu celá adresa, včetně e-mailu, webovek. A pak by tam měl být i tenhle ten link o tom, že vlastně Evropská komise zřídila jako platformu, kde se tady tyto spory řeší. Pokud s tím spotřebitelem máte spor a ten spor nevyřešíte, tak potom je potřeba mu toto poučení poslat i do e-mailu. Za nepoučení spotřebitele o tomto hrozí sankce až do výše 1 000 000 korun. Proti tomu si myslím, že je nějaké GDPR fakt jako úplně plná sranda. Reklamace, jo? Tak to je opravdu takový jako tvrdý oříšek. Já tady mám obrázek takového jako Mexikánce, který nakládá CV. Víte, co to je? Je to taková jako mořská tráva, která se objevuje teď od pobřeží jako Miami až do Karibiku a všude to jako zaplavuje ty bělostné pláže a ať jste v Miami nebo v Mexiku, tak to všude nakládají Mexikánci. A o tom mě úplně nejde. Jako já jsem chtěla mluvit o tom, že existuje a byla u soudu taková cestovní kancelář, která když jste si u ní koupili zájezd a s tím zájezdem jste nebyli spokojeni, třeba pro tohle, tak ona řekla, u nás můžete reklamovat, ale teprve v okamžiku, kdy vyplníte reklamační protokol, který nám tady jako vypíšete a teprve potom my se tou reklamací budeme zaobírat. I dostali pokutu, nesouhlasili, šlo to k soudu a soud rozhodl. Vyžadování prostě takovéto povinnosti je nezákonnou praktikou, nekalou, protože to vlastně může odradit to chování spotřebitele od toho se jít vůbec reklamovat. To je nad rámec povinností prostě spotřebitele, které on má. Jo?
Takže jakékoliv takové to jako ukládání povinností nad rámec nebo nedodržování lhůt je považováno za nekalou praktiku. Do kolika dní musíte o té reklamaci rozhodnout a do kolika dní musí být vyřízena? Ví někdo? Přesně, neprodleně, v komplikovaných případech do 3 dnů a potom vyřízení musí být do 30 dnů. Přesně tak. Adresa pro uplatňování reklamací. Tady mám takový příklad dobré praxe, to je z e-shopu Econea a tam mají vlastně jako kontaktujte, mají tam jako různé způsoby, jak tu reklamaci jako můžete jako uplatnit a mimo jiné je tam vlastně i ta poštovní adresa. Jako to je zase věc, která se může zdát, že je úplně jako přece o ničem, přece proč bych tam dával obchodní adresu, když jako... Ale jo, taky to bylo u soudu a v podstatě ta obchodnice, která neměla uvedenou adresu pro vyřizování reklamací, tak byla pokutována a soud řekl ano, protože spotřebitel může být zmaten. Může být zmaten, protože neví, kam má jít to zboží reklamovat. No, takže to je takový příklad dobré praxe. Co to je noční můra e-shopaře? Co je vaše noční můra, kdo máte e-shop? Zákazníci jsou vaše noční můra? Já jsem myslela, že chcete vydělat. To je jako kdybych řekla, že moje noční můra jste vy, klienti, nebo tak. No, dobře. Ne, já si myslím, že noční můra e-shopaře jsou vratky. Jo? Vracení zboží prostě do e-shopu. A tady jsou 3 takové nejhlavnější důvody, proč vám to ty lidi vrací. Jeden z nich je záruka za jakost, odpovědnost za vady ze zákona a potom je tady takovýto vracení ve 14 dnech pro spotřebitele. A víte, co je moje noční můra? Vám to teďko vysvětlovat, jo? Protože to je strašně složitá věc. A nicméně, nejjednodušší je tady tohleto vracení zboží ve lhůtě 14 dnů bez udání důvodu. To platí pouze pro spotřebitele a pouze pro e-shop. Vracíte i poštu, když vracíte peníze? Vracíte poštu. Jo, přesně. A stačí, když vrátíte vlastně tu nejlevnější verzi. Pokud nepoučíte spotřebitele o tady této možnosti v obchodních podmínkách, tak se ta lhůta na to vrátit tu věc prodlužuje o 1 rok, takže on má potom rok a 14 dní na to vám to vrátit. Za těch podmínek samozřejmě. Pak tady máme ty 2 další instituty. Záruka za jakost, jo? To je taková ta záruka, jak my říkáme, máš to ještě v záruce, máš účtenku, je to v záruce. Ale ta záruka jako taková, to je vlastně tohleto slovo, to je taková relikvie jako toho socialistického zřízení, jo? To už tady neexistuje v podstatě. Záruka za jakost je jakési dobrovolné prohlášení výrobce. Je to vlastně takový to, kdy máte tu konkurenční výhodu. Jo? To je takový to, kdy ten výrobce říká, mám tady 3 roky záruku na motor, mám tady 3 roky nebo 5 let záruku na to, že se vám to nepokazí. Jo? Ale to není věc, která je ze zákona. To je jeho dobrá vůle, jeho konkurenční výhoda. Může to podmínit třeba nějakou registrací, nebo nějakými jako jinými podmínkami, které má třeba vtělené do nějakých jako záručních podmínek, ale není to věc, která je ze zákona. To je ta záruka za jakost, jo? Když si tedy tu jakost nesjednáte, když tam taková záruka není, výrobce neposkytuje, tak co? Tak je to jedno, jakou mají ty výrobky kvalitu nebo jakost? Asi ne, že? A bylo to jako u soudu a byl tam příklad s lepidlem na vany, jo? Já vám to zkusím říct, já vím, že asi nikdo neprodáváte lepidlo na vany, nebo jo? Ale to je jedno, jo? Je to prostě jenom takový jako příklad, jo? Zkuste si to představit. Já vím, že je po obědě. Ale byla společnost a ta prodávala lepidlo na vany. A i prostě firma přilepila vany, a přišli majitelé bytu, napustili vanu, vykoupali se a vany se urvaly. A ta firma, která dodávala lepidlo, tak řekla, no a co, přilepili, takže my jsme svůj jako úkol splnili, my jsme dodali lepidlo, kterým jste si přilepili vanu. A soud řekl, ne, chápu, že v tomhletom případě nebyla sjednána jakost toho lepidla, že nebylo řečeno, jako, jaké to lepidlo má být. Nicméně z toho jednání těch 2 stran lze očekávat, že pokud to má být lepidlo na vany, tak ve vaně je voda, ta voda je horká a ještě si do ní vejde člověk, který něco váží, plus ta voda, takže to musí ta vana vydržet. A pokud to nevydržela, tak pak je to opravdu jako pochybení na straně toho prodávajícího, že dodal vadné zboží. Protože z těch okolností, které tam byly, on měl pochopit,
jaká jakost měla být dodána. To samé byl příklad s dodávkou betonové směsi. Dodává někdo něco takového? Asi tady ne, dobře. Nicméně, je to zase příklad, jo? Ta společnost, která poptávala tu betonovou směs, takový to jako sypké, co se pak smíchá s někým něčím mokrým a pak se z toho... Dobře. A tak ta říkala, dodejte nám XY pytlu téhleté směsi, 20. prosince jim to psali, s pozdravem Alois, jednatel. Tak. A dodali směs, betonovali a všecko popraskalo. Takže soud řekl, protože ta objednávka proběhla v prosinci, tak ten prodávající prostě z těch okolností už měl vědět, že to zboží, že ta betonová směs asi se bude betonovat v klimatických podmínkách, které budou prostě takové, že to může zmrznout. Takže jste měli dodat nemrznoucí betonovou směs. Dodali jste vadné zboží a budete plnit. Jo? Tak takovou máme soudní praxi, tak jenom tak jako, jo. A teďko tady máme tu odpovědnost za vady. Teď jsme měli jako záruku za jakost, to jsme říkali, že to je to jako dobrovolné, co jsme si sjednali, teď začíná ten horor, jo. A teď máme tu odpovědnost za vady. Jo, to je takové to, jak jsme na začátku, pamatujete si, jak jsme začínali na začátku, že si jenom překontrolujete nějaké ustanovení zákona, to v pohodě, ne? Tak tady prostě vidíte, že to zase tak v pohodě není, protože vy, když prodáváte nějaké zboží, tak máte povinnost to zboží prostě dodat bez vad. Jo? A když to zanedbáte, tak odpovídáte tady z tohoto zákonného titulu. Byť tam žádná třeba sjednaná záruka není. A to zboží musí být dodané v té jakosti, aby odpovídalo tomu účelu, ke kterému se používá. Já tady mám taky kelímek na kafe, takže koupíte si kelímek na kafe, a teď se ukáže po čase, a teď to neříkám, že to je tenhle kelímek, jo? Nějaký kelímek. A ukáže se třeba, že ten kelímek propouští nějaký sajrajt do toho kafe, protože prostě kafe je horké a teď vám to tam louhuje nějaký plast třeba. No, nic. Tak co, je to vada? Je, to je jako sakra vada, jako u kelímku na kafe, že jo? Když jako... A teďko vy jako, ještě já jsem teda jako spotřebitel, takže to je jako úplný průšvih. Takže co teďko, jo? Co se může dělat? Já vám jenom k tomu řeknu, že tady není jasné, jak to zákonodárce myslel. Odborná veřejnost se o tom pře. A tady tohleto je vlastně adresa České obchodní inspekce, která tam o tom jako pojednává, kde vlastně říká, že není úplně jasné u spotřebitele, co ten spotřebitel vlastně má dělat. Jo? Taková je realita tady. Jo? A my budeme čekat ještě dlouho na nějakou jako judikaturu, která to vyjasní. Nicméně, my zůstaneme u toho kelímku na kafe. Když by jsem takovou vadu objevila 6 měsíců od nákupu toho kelímku a přišla bych za váma, tak vy uděláte co? Nediskutujete. Prostě nediskutujete. Jo? Má se za to, že zboží je vadné. Ale když se objeví to zboží ve lhutě 24 měsíců, a to bude asi ta dvouletá záruka, že, o které vždycky tak jako mluvíme, tak se dělá co? A to je právě to, o čem se ta veřejnost jako pře. Ale je to asi tak, že říkáme, že pokud se ta vada objeví 24 měsíců od nákupu té věci, tak je na tom spotřebiteli, aby prokázal, že ta vada tam už byla vlastně jako v tom okamžiku, kdy jste mu to prodali. Pokud se bavíme o tom kelímku, který jste prodali a on louhuje něco do toho kafe, tak pak je to jako celkem jasné, protože vy jste mu to prodali a ten materiál už byl špatný. Jo? A to, o čem se teďko ty odborníci přijou, je to, jestli je to tak přísné pro toho spotřebitele, jestli on opravdu musí prokazovat to, že ta vada tam už byla na začátku, anebo je to jenom to, že ta věc musí odolávat tomu opotřebení. Jo? To je takový ten, jako to je ta relikvie toho komunismu, kterou tady bohužel máme a teď s ní bojujeme. Já teďko budu na Shopcam Expressu po téhle přednášce a mám tady k této problematice pro vás přichystané takové checklisty, takže se za mnou klidně stavte. Vyjasnění tyhle věci. Co může ten kupující po vás žádat, jo? Na to se e-shopaři často ptají. Co, kam až jako já můžu zajít? Kde já mu musím vyhovět? Tam strašně záleží na tom, jestli ta smlouva tou vadou je porušená podstatným nebo nepodstatným způsobem. Každopádně, pokud by to byl tenhle ten kelímek, o kterém jsme si mluvili, tady hovoříme o podstatném porušení a on v podstatě může odstoupit od smlouvy, to znamená, že vy mu vracíte peníze, jo? Třeba i po roce a půl.
Jo? Když je to nepodstatné porušení smlouvy, to znamená, třeba mu to dodáte ve špatné barvě, nebo já nevím, jo, nebo se tam třeba něco jako malinko nedovírá, tak v tom případě vy odstraňujete vadu a nebo mu poskytujete slevu. Ta volba je na tom kupujícím, ale jakmile už jednou zvolí, tak už zvolil. A potom on už nemůže tu volbu měnit, jo? Aniž vy byste s tím souhlasili. Pojďme se podívat na něco zábavného, co říkáte? Tohle vidím, že vás tak jako... Deprimuje. Že? Deprimuje, že? Mě to taky deprimuje. No jo, no, tak to se nedá nic dělat. Ale tak jako chápete, jo? To je prostě náš nový občanský zákoník. Tak, absolutní základ e-shopaře, jo? Doména je grunt, jo? Tak máme tady nějaké takové jako případy. Znáte případ Česká pojišťovna CZ? Kdo zná? Nikdo. Dobře, řeknu. Řeknu to rychle. Česká pojišťovna zjistila tady, že prostě nějaký spekulant si zaregistroval doménu Česká pojišťovna CZ a chtěli prodat tuto doménu. Myslím, tuším, nebo jestli se dobře vzpomínám, tak to bylo 100 000 korun. A ona se nedala a soudila se a ten soudní spor vyhrála a tím soudem bylo jako konstatováno to, že jí tu doménu vlastně musí ten spekulant přenechat. A dokonce ten rozsudek byl tak jako pro mě obskurní, že v tom smyslu, že ona v podstatě, jako on, ten soud přikázal správci domény CZ NIK, aby přeregistroval tu doménu prostě na tu českou pojišťovnu. Jo. Takže tam byla vlastně ještě jako povinnost uložena jako třetí straně. Ale v podstatě tam bylo jako řečeno, že v podstatě tady toto slovní spojení už je u nás tak dlouhodobě zakořeněné a spojené tady s touto institucí, která má navíc registrované ochranné známky na tady toto slovní spojení, že tato doména jí prostě patří. To samé se dělo akorát v mezinárodním měřítku na LEGO Games Online. No a pak Pepa.cz. Kdo zná? Tady už to je lepší, že jo? To byl celkem jako drastický případ, kdy v podstatě společníci se nepohodli a bylo zjištěno, že ta doména je registrovaná na jednoho z těch společníků. Nikoli na tu právnickou osobu, která provozuje ten e-shop. Nebo tady to byl teda slevový portál. A v podstatě, když oni se nepohodli, tak ten jeden de facto jako kdyby jim je odstřihnul a oni museli celý ten obsah jako namigrovat na úplně nějakou jinou jako doménu a v podstatě to ten biznis málem jako položilo. Oni se pak nakonec dohodli, ale jako mohlo je to stát hodně. Takže praxe je taková, že často ty domény jsou třeba registrovány na asistentku. Nebo na někoho, kdo vám to prostě jako zregistroval. To mi přijde jako obskurní, jo? Tak, potom jako obsah má většinou autora, jo? Víte, co se mi teď stalo? Tak já jsem normálně na Facebooku, teďko předevčírem vidím diskusi našeho kamaráda, fotografa Davida Bernarda, který dělal naši fotku tu vlevo. A na našem webu legitas.cz a říkal, a tam psal, takže jsem pěkně naštvaný, protože jsem fotil ohňostroj v obci Kobeřice a týdeník Kobeřice, nebo Opavsko, teď už nevím, tu fotku bez mého svolení stáhnul z Facebooku mého a otisklý. A když jsem tomu šéfredaktorovi napsal, že cože si to dovoluje, tak on řekl, jako, už se stalo. Tak co? Jo? Takže za mě, já jsem mu hned psala, dobře, tak fajn, tak mu napíšeme, budeme nárokovat dvojnásobek o honoráře autorského zákona. A on říkal, ne, na to já nemám nervy. A je tady prostě, a tam nejzajímavější na tom byl komentář jedné paní, která byla taky fotografka, a ta říkala, přece, když to někdo nahraje na sociální sítě, tak se to stává věcí veřejnou, to je přece úskalí nás fotografů. Jo? Takže to samozřejmě není pravda, jo, ten obsah má autora. Vy třeba dáte svolení jako tomu Facebooku, aby tu fotku zveřejnil, ale ne komukoli, aby si ji jako stáhnul a nahrál si ji kde kam, tak to nejde. My jsme tady, loni nás vyfotil fotograf na Shopcampu a dali jsme si fotku na web, ale předtím jsme se ho zeptali. Bez toho, a on řekl jo, bez toho to nejde, jo, takže pozor na to. Tady tohle to na mě vykouklo teďko někde na Instagramu a tak to ukazuju svému kolegovi advokátovi a říkám, ty opravdivý citát, co? Jako podepisuju. A on říká, to jsou machři, jak sehnali souhlas Warrena. A já říkám, no, co, jako nevím. Asi ho nesehnali úplně.
A jak to teda je, jako citát je za mě v pohodě, ale ta fotka si myslím, že je za hranou, protože jednak je tam určitě nějaký autor té fotografie a jednak si myslím, že ani nedohnali toho Warrena. takže tak. E-mailing, prosím vás, to je taková úplně zásadní věc e-shopaře, jo? To já to tady dávám, protože já jsem z toho úplně zoufala, fakt. Prostě checkbox, jo? Já natočím film o checkboxu, tam budu hrát já a checkbox, anebo se prostě obkreslím do checkboxu, nebo já nevím, ale prostě checkbox, to je úplně základ prostě každého e-shopaře, jak nemá checkbox, je nervózní. Tady tohle, to je super e-shop, velký, hodně velký obrat. Podívejte se na ten formulář, já tam vidím prostě zmršené hned dvě věci. Jedna je ta, že, prosím vás, pojďme si říct teda na začátek, kdy můžeme posílat newsletter? Komu? Kdo si ho vyžádal, kdo dal souhlas, no, a ta druhá velká skupina je zákazníci, kteří s tím ale nevyslovili ten nesouhlas, jo, takhle ta věta zní. A já nevím, kde se to prostě vzalo, tady tohleto přesvědčení, ale tady tohleto ten dovětek, jako posíláme teda zákazníkům, kteří nevyslovili nesouhlas, si jako český e-shopař vyložil checkboxem samozřejmě, jo. A tady třeba si ho vyložili tak, že tam dali přečkrtnutý checkbox souhlasím se zasíláním obchodních sdělení a marketingových akcí. Jako to je po všech stránkách úplně jako, i kdyby to byl souhlas, i kdybyste chtěli posílat v tomhletom případě vlastně jako kdyby obchodní sdělení někomu, kdo s tím vyslovil souhlas, tak ten přečkrtnutý souhlas bez toho, aniž by tam byla ještě navíc nějaká informace o zpracování osobních údajů, prostě nefunguje. Navíc dole, kde oni vás informují o zpracování osobních údajů, je nefunkční odkaz. Nefunguje, tam se prostě nedá prokliknout na nějaké zásady o zpracování osobních údajů. Takže já vlastně vůbec nevím, na základě čeho oni ten newsletter posílají. Jestli ho posílají na základě souhlasu, tak je to špatně, protože ten získali jako teda neplatně. A jestli ho posílají teda svým zákazníkům, no tak možná, ale zase je dole neinformovali teda o zpracování osobních údajů. Takže za mě jako úplně špatně, jo. Tady tohleto, to vím, že to nevidíte, ale to je úplně častý nešvar, kdy je objednávkový formulář a dole je takový checkbox, chci odebírat novinky e-mailem. A teď já se ptám, jo, jak se s tou databází pak pracuje. Když to ty lidi zakliknou, tak vy jim to posíláte jako na základě čeho? Na základě toho, že udělili souhlas? Nebo když to teda nezakliknou, tak jim to neposíláte? Já mám teda tu zkušenost, že většina e-shopařů si tam dá ten checkbox. A pak chce stejně posílat na všechny svoje zákazníky, protože to zmastí do jedné databáze. Jako. Jenomže, jako potom, už vlastně jako vy, když vám to ty lidi nezaškrtnou, tak oni už se cítí, že jako nesouhlasili. A pak jim přijde newsletter. A největší tragédie na tomhletom e-shopu je ta, že když si rozbalíte ty, jako tu ochranu osobních údajů, která je pod tím, tak tam dole vás jako nakrásně informují, že mají oprávněný zájem vám jako svému zákazníkovi posílat newsletter a ten vám můžou posílat. Ale nahoře mají zase ten checkbox, že jo? Takže za mě výsledkem totální chaos, jako který podle mého názoru nemá obdoby, ještě v tom smyslu, že loni jsem tady měla tenhle ten objednávkový formulář toho samého e-shopu jako příklad správné praxe. Jo? Kdy oni měli v podstatě jako kdyby oddělené krásně jako souhlasím s obchodními podmínkami, objednávám a vlevo měli jako sekci, kdy dobře, seznamte se s našimi jako s naší ochranou osobních údajů a na základě oprávněného zájmu my budeme posílat newsletter. Jo? A když s tím vaším e-mailem, když s těmi vašimi kontakty chtěli dělat nějaké větší parády, to znamená třeba ho dávat do Facebooku, třeba já nevím, jo, nějaké jako jiné věci, tak tam měli teda ten checkbox jako akce na míru, jako, což mně přišlo, že mohl být ten, když jste se proklikli, tak oni vás tam zase informovali, co se bude dít. Jako za mě to byla jako nádherná praxe, ale teď to teda vylepšili, no, tak nevím. Tak, podíváme se teda na našeho ještě jako, na naší Alzu oblíbenou, protože test, jako vím, že e-shopaři rádi kopírují. A ty mají úplně jako jednoduše, ty mají jenom jako zadejte e-mail a pak jako platíte online a mají jako obchodní podmínky a pod tím mají úplně jako neznatelnou informaci o zpracování osobních údajů. Jo? Já tam třeba žádný checkbox nevidím. Žijou, jako prodávají, mají bez checkboxu, neuvěřitelné, že? A jako takhle, jo, úplně varuju před tím kopírovat ten obsah, co je v těch zásadách zpracování osobních údajů tady, protože tam s tím já třeba úplně komfortní nejsem. Ten obsah je napsaný hodně tak, jako jak si s tím vaším kontaktem udělat, co chceme, aniž byste s tím museli souhlasit, jo. A nevím, jak
nevím, jak tohle to teda projde. Tady příklad správné praxe, to už je většinou jako úplně v pohodě. To jsou pop-up formuláře nebo sběr na e-mailu na základě souhlasu. Tady vidíte, že ten člověk vloží e-mail a zmáčkne. Zasílejte mi tipy. Takže on souhlasí s tím, aby ten jeho e-mail byl použitý, že jo? Vůbec jako nemusí nikde výslovně zaklikávat, vypisovat souhlasím, podepisuju krví. A pod tím ho vlastně informují o těch zásadách zpracování osobních údajů. Oproti tomu statický formulář na tom samém webu, chybí vám tam něco? Ano. Úplně nemlich ten samý formulář, nemlich ten samý e-shop, ale ta informace tam už, jako tam už chybí a za mě je to drobná chyba. Vždycky u sběru tady těch e-mailů, které sbíráte na základě souhlasu z nějakých formulářů, by měl následovat double opt-in. Má double opt-in následovat i v případě objednávkového formuláře? Ne, přesně, to je škarde, že? Mně se to taky nelíbí. No. Ne, tam je to zbytečné. Takže ty základní principy pro sběr e-mailu. Vždycky informovat, jo? Vždycky informuj. Prostě informací nic neskazíte. Ověřuj, pokud se jedná o formuláře, ať už statické nebo nějaké jiné, tak je dobré tam mít nastavený double opt-in. Ne proto, že by to zákon říkal, používejte double opt-in, ale proto, že zatím jsme nic lepšího nevymysleli. Až něco lepšího vymyslíte, tak jo, tak super, tak to bude dobrý a můžeme si to odškrtnout. A se souhlasem je potřeba šetřit. Jo? Dělat zpracování osobních údajů na základě souhlasu by měla být vždycky až ta poslední možnost, kdy už si nevystačíte s plněním smlouvy nebo nějakým jako oprávněným zájmem a podobně. Lidi, tak, to je jako další úskalí podnikání, že? Tak když jsme tady v tom minimu a frčíme to tak rychle. Kdo zaměstnává? Super. Kdo zaměstnává ičaře? Jedna. Prosím vás, ičaři se nezaměstnávají, jo? Nikdy. Tak. Jak pro mě může někdo legálně pracovat? Takže máme tady pracovní smlouvu, potom jsou to ty dohody o provedení práce, pracovní činnosti a agenturní zaměstnávání. Úplně mimo stojí potom ty obchodní smlouvy, v podstatě se samostatnými podnikateli, se samostatnými živnostníky, s ičaři, freelancery, OSVČ, říkejme jim, jak chceme, ale je to obchodní vztah. Je to vztah, který je mimo zákoník práce. Pokud ten vztah přikrývá realitu, která by měla být pracovním poměrem, pak je to problém. Jak mu říkáme? Přesně, to víme, že? To máme rádi. Tak, inzerát, jo? Klient napsal inzerát, napsal ho blbě. Víte, kolik dostal pokutu od inspektorátu práce? Typněte. 100? 60. 60. Jako mně přišlo 60 hodně. No. Byl to inzerát zhruba takový? Ne, jako byl trošku jiný, ale zněl zhruba takhle. Tohle to je věc, kterou regulérně inspektoráty práce pokutují. Opravdu jako vietnamské večerky, jo? Nicméně tady, může být ten inzerát takhle napsaný? Proč? Proč nemůže? Protože? Je tam chyba, no, tak dobře. Jako beru, ale nedostanete pokutu za gramatiku. Mm-mm. To už jako nejsme na základní škole, tam jsme si to... Ano, že je tam vyhraněné pohlaví. Mm-hmm. Přesně. A když jsem to ukazovala, když jsem tuhle fotku ukazovala svému muži, tak říkal, počkej, tam je kabelka. Tak ani to by asi nefungovalo. Nicméně takovýto inzerát je diskriminační. Jo? Vy kdy můžete diskriminovat a požadovat třeba pracovníka určitého pohlaví? Můžete někdy? Někdy jo. Když si to obhájíte, když třeba potřebujete modelku na něco, když je nebo potřebujete prostě třeba tahat tak těžké věci, že by ženy třeba nemohly tahat. Jako jsou případy, kdy si to obhájíte. Ale když poptáváte někoho na zákaznickou podporu a chcete tam mít ženu, prostě jenom proto, protože vám přijde, že ženský jsou jako empatičtější a mají jako hezčí hlas, tak ne. Jo? A nebo si potom musíte vymyslet jiný příběh, na základě kterého si to obhájíte. Jo? Kdo má příběh, tak většinou
jako třeba vyhraje, jo? Pak jsem viděla takovýhle inzerát, zase jako máte, dráždí vás tam něco, mě teda jo? Ano, přesně, tam dovolená, i při spolupráci na IČO, mi přijde úplně kouzelné, jo? Tak tohle prosím vás raději nepsat. Jo, já vím, že si to třeba pak jako domluvíte, ale ani to nechci vědět, ale tohle to psát jako veřejně, na nějaký veřejný profil, si myslím, že je jízdenka do pekla, jo? Co jsou teďka teda HR trendy, tak je určitě teda freelancer, jo? Kdo dneska není freelancer, tak není free. Když pro vás pracuje freelancer, tak nejedná se o vztah podle zákoníku práce, to už jsem říkala. Nesmí se jednat o vlastně jakousi jako zastřenou realitu. Jo? Nemělo by to být takové to, že pro vás někdo pracuje na pracovní smlouvu a jednoho dne si přijde přidat a vy řeknete, tak to uděláme na fakturu, jo. Tak to většinou takhle, to je právě ten zastřený vztah. Ten člověk, jako tam těch měřítek toho, jak poznat, že to je švart systém, je hodně, jich asi jako 12 v té škále, ale jedno z nich, které teď jako se jako přidává a často se při těch kontrolách hodnotí, je ta dlouhodobá a výhradní ekonomická závislost na té firmě. Jo? A co nedělat, když pro mě ten freelancer pracuje? Rozhodně mu nevedeme docházku, nestanovujeme mu dovolenou, prostě on by měl mít tu smlouvu udělanou tak, že v podstatě se třeba jako na nějaký váš požadavek musí dostavit do té kanceláře, jo? Ale neměl by tam mít rozhodně sjednanou nějakou pracovní dobu. Ve většině případů, jo? Zase říkám s velkou výhradou. Neměl by být úplně mít třeba vaše firemní vizitky, nebo je i problém třeba s podpisem v e-mailu. To jsou takové drobné jako praktické věci, které ta kontrola, která když přijde, tak přijde bez ohlášení. A ona všechno na tohleto se všechno podívá a zeptá. Výjima teda obchodních zástupců, tam je ta situace jiná a tam si to jako většinou obhajíte. Tam většinou jako probíhá smlouva o obchodním zastoupení a jako tam je ta praxe jako jiná. Další trendem je home office. Já když dělám home office, tak to vypadá takhle. Takže já to nedělám, ale většina lidí jako to teď jako oceňuje, dokonce podle agentury Online People, která dělala jako výzkum, co se těchto trendů týče, tak říkali, že vlastně ten home office je jeden z benefitů, který v podstatě dneska zaměstnanci oceňují ještě více než třeba nějaké finanční hodnocení. Jo? A je dobré jako ze strany zaměstnavatele mít sjednané nějaké podmínky pro tady tuto dohodu o práci konanou mimo pracoviště. Víte, jak se takovému home officeákovi říká jako z titulu zákoníku práce? Domácký pracovník. Tak tenhle ten domácký pracovník by teda měl mít nějakým způsobem, jako byste si s ním měli sjednat, jak bude třeba jako pracovat. Měli byste ho poučit o BOZP, což samozřejmě chápu, že děláte ve všech normálních případech, že jo? Takže tady to nebude vůbec problém, tady nějaké jako zaškolení, ale jde o to, že pokud on v podstatě jako při výkonu té své práce doma si třeba udělá nějaký úraz, může to být pracovní úraz, jo? Bavíme-li se o pracovním poměru tady teď, jo? Je tam problém třeba v tom rozvržení pracovní doby. Vy v tuhle tu chvíli, když máte někoho na home officeu, tak nejste oprávněni mu tu pracovní dobu nějakým způsobem rozvrhovat. On je za to zodpovědný sám. To znamená, pokud on bude pracovat, až jako zemře vyčerpáním, jo, tak pak jako třeba vy můžete být jako popotahováni, že jste ho dostatečně nepoučili BOZP jako o tom, že má dělat pauzy v práci, jo. Není, jako to říkám teď jako absurdní věci, ale jenom abyste si jako uvědomili, že ten člověk, pokud je v pracovním poměru a je doma, tak na něj ten zákoník práce místy taky dolehá a místy ne. Nemůže třeba vyžadovat po vás odměny za přesčas a za to, že pracoval třeba v neděli nebo v noci. To dává smysl. Děti a pejsci na pracovišti. Tady takový jako LinkedIn a tam pán jako si to hrozně chválil, že je teda v práci a že tam má někdo dítě a že to je perfektní a že je teda jako dřív by tohle to vůbec nebylo možné. Jako super, ale teďka co? Děti a psi jsou teďka takovým, bych řekla, jako velkým trendem. Já vidím, už se po mně vrhá moderátorka, já to jako rychle jako svouknu. Děti a psi prý snižují ještě i stres na pracovišti, říká Blesk. Takže to bude asi pravda. A co ze strany teda zaměstnavatele dělat? Je to rozhodnutí zaměstnavatele, jak ty pracovní podmínky nastaví. Ale vězte, že jste zodpovědní za to, aby ty pracovní podmínky byly příznivé a bezpečné. A to znamená, že ve chvíli, kdy
ten pes třeba někomu něco udělá na tom pracovišti, tak to jde na vaši hlavu. Ve chvíli, kdy tomu dítěti se něco stane na tom pracovišti, tak to jde na vaši hlavu. A to jako... Takže tak, jo, je potřeba tohleto taky jako vědět a zvážit, třeba si to upravit v nějaké směrnici, jaké tady ty věci budou. Více se sem bohužel nevešlo. Já vás za chvilku přivítám na Shopcamp Expressu tamhle na gauči. A takže za mnou přijďte, jako tam budem sedět na tom gauči, jo. Ale mám tam pro vás ty checklisty. Díky, že jste to vydrželi, protože tak a díky, že jste to vydrželi. Tak. Petra, ty jsi řekla za mě, já jsem chtěla říct přesně to s tím expresem, takže kdybyste měli jakékoliv osobní otázky, tak samozřejmě můžete za Petrou osobní, samozřejmě v tom profesionálním hledisku, myslíme. Ale pojďme ještě tady na ty otázky, které máme na slajdu. Maličko přetáhneme, máme to povolené od organizátorů, protože prostě těch otázek je hodně, zájem je velký. Takže pojďme hned na tu první, ptá se Radon, jak je to teď s Kukylištou, musí být? Kukylišta, slyšíme se? Kukylišta je věc, která přetrvává na e-shopech a webech, jako řekněme, z nějakých jako soukromoprávních důvodů. Jo? Ty platformy to jako nabízí a jinak se to jako neumí, ale v podstatě jako Úřad na ochranu osobních údajů se k tomu vyjádřil tak, že říká, kukylišta být nemusí nutně, ale měli byste minimálně, pokud zpracováváte pouze taková cookies, o kterých postačí informovat, to znamená nějaké základní a analytické, pak vám postačí nějaká jako podstránka, řekněme, jo, kde o nich budete jako informovat. Ale pokud jako už jdete dál a používáte nějaké třeba jako marketingové cookies, nějakého remarketing a spol, tak tam potom je jako dobré tu cookie lištu mít, ale zase záleží, jak si jako zpracujete. Určitě je špatně říct jenom jako procházením našeho webu děláme tady to, že tohle to všechno jako zpracováváme, rozumím, konec. Jo, mělo by tam být vždycky jakoby i v tom textu byste se měli prokliknout na to, teda jaké ty cookies to jsou, jo? A případně jako poučit toho člověka, jakým způsobem je může třeba odmítnout, jo? Úřad zase říká, stačí tak, že ho poučíte, že to může udělat ve svém internetovém prohlížeči. Jo? Ale řada provozovatelů webu a e-shopu se uchýlila i k tomu technickému řešení, že to umožňují jako i u sebe povypínat. Nevím, nikdy jsem nekontrolovala, jestli to funguje opravdu, ale jako uživatelsky to vypadá hezky. Takže tak. Pak je tady otázka na tu problematiku fotek, jestli nepřichází ty autorská práva kompletně na Facebook u těch fotek, ptá se Václav Pavlů. Ne. Jak to? No, tak protože vy jste prostě autor a my ani jako v České republice v podstatě jako my neumíme to, co známe jako z amerických filmů, že jako, nebo když se jako dovídáte, tenhle ten prodal práva někomu a už je nemá. Jako vy jste autor a vy tím autorem zůstanete a jenom licencujete. A to, jakou ta licence má jako formu, tak je samozřejmě se může rovnat tomu, že ten výkon těch práv potom je tak jako absolutní, že to vypadá, jako kdybyste mu je celý přenechali, že ta licence je třeba výhradní, územně časově neomezená, jo? Třeba jako u programátoru se vyplatí. Ale není to tak, že by jako jenom tak z Bůhdarma na něco jako přešlo, to ne, to rozhodně ne. Jdeme na další otázku. Opět Václav Pavlu se ptá, jestli stačí na webu mít informace, že živnostník nebo společnost je zapsána v živnosteckém obchodním rejstříku, nebo to musí být konkrétní, například spisová značka. Měla by tam být právě i ta jako oddíl vložka a tohleto. To prostě praktická jako věc, každý pochopí. Dáme ještě poslední dvě otázky, ptá se Martina, jakmile máme vlastní produktové fotografie a jiný e-shopař je ukradne a použije na svých stránkách na stejný produkt nižší kvality, jak nejlépe toto řešit? Jakmile máme vlastní produktové fotografie a jiný e-shopař je ukradne? Mhm. Jo, tak toto prostě pokud jsou to vaše fotografie a vy to opravdu jako umíte prokázat, že jsou to vaše produktové fotky, pak jako bych doporučila vyzvat a říct, aby jako přestali vlastně jako tyto, aby se zdrželi používání těch fotografií a pak samozřejmě můžete jako nárokovat i nějaké jako odškodnění, ale to většinou jako prakticky, pak jako pokud to není vyloženě nějaký jako dlouhodobý a nějaký jako třeba jako závažné, tak se to třeba jako ani ekonomicky to nedává úplně smysl.
Nicméně za nás my vyzýváme a potom se to dá, když ten člověk nespolupracuje, tak se to pak dá řešit samozřejmě soudně. No. No a úplně poslední otázka v rámci této přednášky, potom už všechno na ShopCampu Expresso. Ptá se Radek, jak definovat název pracovní pozice, aby byla bezpohlavní, tedy nediskriminační. Například zdravotní sestra. No, to je těžké. Ideálně, já nevím, jo, je to prostě práce s textem víceméně. Protože pokud je to zdravotní sestra, tak dáte zdravotní sestra lomeno zdravotní bratr třeba, já nevím, jo. Já hledám advokátní koncipienty a kdybyste o někom náhodou věděli, tak mě pošlete. A taky je to těžké, protože píšete advokátní koncipient lomeno koncipientka, je to příšerné. A tak je potřeba prostě textově se s tím nějak vypořádat. Často vidím teďko inzeráty, umíš to a to, cítíš se komfortně v tom, tak jako za náma přijď a to a hledáme a teďko třeba řeknou content manager. A ta pozice je třeba, jako řeknou, no to je anglicky, jako to je v pohodě. Jako, tak taky může být takhle. Ale je to těžké, protože prostě v čeština přechyluje, ale to je chyba češtiny. Jako, no, tak. Nemůže. Petro, já ti moc děkuju, myslím si, že všichni tady si to užili, takže pokud máte ještě nějaké otázky, tak potom osobně běžte za Petro, já myslím, že si zaslouží ještě jeden potlesk.